ty ledičky. Dneska to budou LPS úkoly. Part 1, protože bude i 2. Jo. Takže tohle jsou ty úkoly, ale nedělali jsme je my, dělala to sestřenka. A já začínám. Takže já si jo. První úkol. Dej lépe se svým mazlíčku. Takže Elinka teda má křečka, jelikož jsme teďka u Eli, takže křečka. Takže křečkovi. Jo. Takže tady je klec křečka. To a my vzbudíme, že jo? Chudák. Dobrý den. No, tady máš křeček. Jo, raz to milé. Bude položit tam, jestli mi bude chutnat schválně. Už to radši zavřem. Tady se nám běží, ne? Takže lidi, teď losuju já, takže si něco vyberu tady. Tak, a je to. Vem LPS a udělej na něj bu. Tak jo. Bu. Takže to bylo hodně dobrý. Takže teď Ela. Třeba tam. Zakřít z okna dobré ráno. Tak to uděláme. Okay. No jo, nám trošku se stydím, protože je večer. Jo, no, protože teďka je večer a my to vydáme asi zítra. My to vydáme asi až ráno, ale teď je večer, jako. Tak jdem, no. Jdeme, no. Takže Ela jde na to. Dobré ráno! Tak asi Elu slyšeli sousedí, ale každopádně teď jdu já na řadu. Takže. Vyhoď LPS do vzduchu, tak OK. Já to zkusím trochu vysoko. Teď to zkusím chytit. Dobrý. Takže Elo, asi běž na to. A tam je poslední. Poslední, aha. Okay. Tak to opravdu bude part 2. Hoď LPS do vody. OK. Tak musíme nějakou malou mističku. A tam. Ne, to ne. To je moc malý asi. Jdem pro ní, no. Teď jdeme. Takže pardon lidi, nenašli jsme žádnou jinou malou, protože nechcem brát velkou, takže tady je malá a jdeme to teda zkusit, no. Teď trochu to vyle, možná, aby se to nevylilo. Tak jo. To je studený. To je víc studený, ne? Čekaj. No, ani ne. Mega mokré. Takže utřít. Úkol splněn. Jo. Takže tak. RIP víčko. A Bečupak asi taky. Ten Bečupak ještě je trošku mokrý, ale to nevadí, že jo? No, to nevadí, ale my se s váma loučíme od dalšího videa. Tak dejte like, odběr a určitě se podívejte na druhý díl, no, part 2. A mějte se hezky, napište, no, asi ne komentář, ale uvidíme. A mějte se hezky a ahoj. Napište srdíčka, ahoj.